Zdravím vás od Lipenské přehrady. Dnes bych vám rád představil zajímavý projekt vhodný pro vaše investice, který vás bude navíc bavit. Pojďme na to. Resort u Lipenského jezera je situován v atraktivní soukromé lokalitě s dobrou dopravní dostupností nedaleko Frimburku v místě Větrní. Krásná a poklidná lokalita nabízí rekreační objekty, které jsou součástí resortu s recepcí, restaurací, vinným sklepem, wellnessem, dětským hřištěm, beachvolejbalovým hřištěm, barem, pláží, loděnicí a molem pro 20 lodí. Součástí nabídky je také prodej rekreačních domů. Pojďme se na ně společně podívat. Rekreační dům s kapacitou až pro 7 osob poskytuje nevšední zázemí k rekreaci. Je navržen v souladu se šumavskou architekturou a důrazem na kvalitu stavebních materiálů. Domy typu štift disponují obývacím prostorem s kuchyní a vstupem na krytou terasu, 3 ložnicemi, 2 koupelnami a WC. Součástí objektu je i sauna a balkon s krásným výhledem na Lipno. V ceně je také vlastní parkovací stání. Apartmány jsou součástí hlavní budovy, kde jsou k dispozici veškeré služby rezortu. Vybavené jednotky s balkonem pro 2 až 5 osob, i hned připravené k obývání nebo k pronájmu. Pečlivě zvolené kvalitní materiály, včetně nábytku a vybavení kuchyně. Pořiďte si nové rodinné sídlo v soukromé lokalitě u vody v krásné přírodě v podobě investice s pravidelným výnosem a dlouhodobým zhodnocením. Exkluzivně nabízíme celoroční údržbu a správu pronájmu nové nemovitosti v období vaší nepřítomnosti. Co na to říkáte? Mě tato lokalita velice zaujala. Pokud i vás, neváhejte nás kontaktovat.